ještě jednou z Městské knihovny ze Sedlčan. Zdravíme Trvňáky. Já se jmenuji Jana. Ahoj. A já se jmenuji Alena. Ahoj. Povídání o abecedách, vyprávění Honzy doplní naše malá výtvarná dílna. A cože si při ní vyrobíme? Vyrobíme si při ní houpací slepice, protože slepic není nikdy dost. Takže si vezmeme čtvrtku, stačí nám půlka A4, přehneme ji. A teď bude důležité udělat oblouček, ale tak, aby jsme to ohnuté měli pořád nahoře. Já to ukážu. Když to uděláte obráceně, tak se slepice prostě nebude houpat. Takže takhle. Takže má hřbet. Vystřihneme. A už máme základ pro slepici. Ale to není celý. Jak je to dál? My si takovou slepici můžeme ozdobit, že? Slepice není jenom takhle. Slepice má hřebínek. Takže z červeného papíru si vystříhneme hřebínek. Aby dobře nesla vajíčka, tak musí mít opravdu krásný hřebínek. Jo? Vememe si lepidlo a hřebínek přilepíme. Tak já ho tam takhle přilepím. Tak, uděláme jí zobák. Dáme takhle dovnitř trošku lepidla. Zobák. Zobák. Tak je, no výborně. Zobák. No tak. Ale když byl Honza ve světě, tak by to měla být asi světová slepice. To bych chtěla, viď. A jak uděláme světovou slepici? No protože v Řecku, v Rusku, v Japonsku se Honza seznámil s jinými abecedami, které jsou tady i za námi. A my si vybereme písmenka, která se nám líbí, a tu slepici, na tu slepici ty písmenka nakreslíme. Já ji teda ještě udělám očičko, abych ji tam nepsala pak písmenka. No ale mně se líbilo písmenko Omega. Jo, tak to je docela dobré. No. A takové to písmenko setkat se v Japonsku, to byl domeček, střecha, dvě čáry a fajfka. A jma si setkat se. No však jo, slepice se potká s Greky. A co ty vidle? Vidle. Vidle byly pěkný a některý byly s násadou a některý byly bez násady. Tak já udělám s násadou i bez násady. I bez násady. Mhm. Když světová, tak světová. Mhm. A mně se líbil stoleček, stolečku prostři se. Ten byl v Řecku i v Rusku. A mně se líbilo písmenko, které známe my, písmenko R, ale ono bylo couvací. No jo, ono couvá. Tak já udělám R, ale po česku. Po česku. Mhm. No ale já myslím, že bychom měli ještě tu slepici nějak vymalovat, natřít. Co, aby nebyla taková jenom bílá. Uděláme ji barevnou, protože je jaro a všecko září barvama. Tak já udělám zelenou. Mhm. Tady jsou takový krásný písmenka. A tady je takovej krásný rozsypaný čaj, že by mě zajímalo, jestli by to po mně Japonec vůbec přeluštil. A je to znak pro dítě. No, panečku. A tady už si dáme něco jednoduššího a dáme tam rozseknutý jabko, ale zelený. Tak, já už jsem si slepice. A aby byla barevná. Třeba houpací, že ta se mi úplně zvrhává. Aby byla barevná, tak když jsme to celý dělali vodovkama, voskovkama, tak si potom můžeme vzít vodovky. A vodovky tu voskovku nechají vyniknout. Jo, ty jsi udělala hezky barevnou, tak podívejte se, jak to má Alča krásně barevné. No světová no, slepice. Tak se barvu. Slepová slepice musí oslnit i mimo Velikonoce. No, je pěkná. Tak. Ještě ji nemám z druhé strany, ale to nevadí. To tam můžeme takhle už potom je dodat. Ještě by mi to teda nějak barvilo.
A slepice můžou jít do světa, ale my předpokládáme, že když je uděláte vy ve škole, takže vám taky budou třeba rajzovat po škole. Co? No, dejte si je určitě na výstavku. Takové světové slepice. Nebo můžou po chodbách třeba i být, aby určitě tam rozveselili ostatní žáky. Tak vám přejeme, aby se vám výtvarná dílna povedla, aby se vám takové slepice, abyste z nich měli radost, aby se vám opravdu povedly. A ještě na závěr, než se rozloučíme, tak dostanete úkol. Pošlu vašim paním učitelkám takovýhle list, moje přečtená knížka, a vaším úkolem bude tento list vyplnit. Co tam vyplníte? Samozřejmě název knížky, kterou jste přečetli, také pár slov ke knížce, jméno autora a také vaše jméno. A z druhé strany nakreslíte obrázek, ilustraci právě k té knížce, která se vám nejlépe četla a která se vám líbila. Tak jo, tak to je od nás z knihovny. Co myslíš, Alčo? Já si myslím, že je to v tuhle chvíli všechno a prostě už se těšíme, až se budeme moct potkat naživo. Ale zatím vás zdravíme aspoň prostřednictvím YouTube. Tak jo, tak se mějte hezky, ahoj.